Dobrý den, mé jméno je Pernica Jiří, já vás vítám na portále serandroida.cz. Jak dobře vidíte, máme tady Dead Trigger 2, která vyšla teprve včera a my si ji dnes ukážeme na tabletu Transformer TF300. Jedná se o zombie střílečku od studia Madfinger Games. Madfinger Games jsou známí i díky Shadowgunu a dalším povedeným hrám na operační systém Android a iOS. Kromě toho, že si hru ukážeme na tabletu, ukážeme si ji i na telefonu, na Samsungu Galaxy S3. To znamená, že tam nebudeme mít vlastně efekty z té hry a navíc uvidíme, že ta hra tam funguje bohužel jenom s nízkými detaily, na rozdíl tady od procesoru Tegra. Tak vydáme se do hry, je nutno být připojen k internetu, aby nám hra mohla načíst náš účet. To se právě stalo. V tomto krátkém videopohledu si ukážeme jednu z misí, to znamená, že uvidíte, jak hra vypadá, co je tady nového oproti předchozímu dílu, jak grafické zpracování, tak i vlastně engine ve hře, všechno si ukážeme. Tak tohle je základní nabídka hry, jakási skrýš, kde se po každé misi můžete uchýlit k tomu, abyste si mohli vylepšit vaše zbraně, a nebo dokoupit si lékárničky, či vyrobit další předměty, které vám pomůžou v bitvě proti zombies. Vidíme, že tady máme několik druhů vlastně lidí, máme tady technika, máme tady gunsmise, potom je tu ještě tuším nějaký inženýr a tady tato slečna, která je medic, ta nám samozřejmě vyrobí lékárničky. My tady nebudeme nic vyrábět, vydáme se přímo do hry, ukážeme si konečně, jak to vypadá. Tak zde vidíme hlavní mapu, tuším je to Amerika. Když to přiblížíme ten tablet, tak uvidíte, že dokonce i ta voda se jakoby pohybuje. To znamená, že už tady vidíme tu pěknou grafiku, ale počkejte ještě chviličku, až se dostaneme přímo do hry. Kromě příběhového módu máme tady i ostatní mise, takové podpůrné, které nám zvýší například různé kredity a podobně. Tak my se vydáme do hry, podle toho, jakou si zvolíme obtížnost, tak získáme odměnu, buď to tady máme na easy, vidíme, že bychom získali 400, na normal 750 a na hard 1100. My si dáme normální obtížnost a vydáme se do hry. Tento Dead Trigger je stejně jako předchozí díl zdarma a samozřejmě jsou v něm mikrotransakce, přes které lze dokoupit téměř vše, co v této hře můžete vlastnit a používat. Tak hra je defaultně nastavena tak, že váš vlastně hrdina střílí, když namíří na nějakého protivníka, to znamená, že nemusíme klikat na ikonku střelby. To si v options můžeme nastavit, ale my to necháme takhle. I pro tu demonstraci to bude určitě lepší. Tak jdeme na to. Vidíme, že zombici už chodí, dokonce stojí přímo za námi. Je tady takový ukazatel, který vlastně znázorňuje, jak blízko jsou vedle nás. Na první pohled jsem si všiml jedné nové vlastně featurey a to je ragdoll efekt, to znamená, že když nepřátelé zlikvidujete, tak vidíme, jak pěkně spadnou a se sunou se k zemi. Když se například nacházejí nějaké překážky, tak se oni jakoby různě opřou a podobně. To znamená, že je tady jakási fyzika a to rozhodně potěší. To zabíjení je potom o mnoho zábavnější než u předchozího dílu, kde tento efekt bohužel nebyl. Tak z nepřátel padají buď to peníze, anebo náboje, jinak pokud vám dojdou náboje, samozřejmě je možnost je doplnit u takových beden, které sice nemají neomezenou kapacitu, ale doplní vám, tuším, jakoby dvakrát doplná váš zásobník. Novinkou oproti předchozímu dílu, jsou noví zombíci. Těch je tady hodně a na to, že jsem u nějaké, tuším, páté mise, tak jsem se setkal už zhruba se třema. Jsou to takový polobosové, kteří mají více životů a mají speciální schopnosti. V této misi za chvilku na jednoho z nich narazíme. Raději to tady trošičku vyklidíme, ať potom nemáme problémy s tím bosem. Tak jinak zombíci také reagují občas na to, kam je střelíte. Když třeba do nohy, tak se prostě jakoby zareagují, že dostali ránu do nohy. Jinak samozřejmě jsou tady headshoty, za ty máte více peněz ještě ke všemu, takže doporučuji střílet zombíky do hlavy. Navíc se to bude hodit v situacích, kdy je těch zombíků hodně a hra už není tak jednoduchá jako předchozí díl. Tam mi přišlo, že nejde dokonce prohrát, kdežto tady je to opravdu záhul. Tak přichází velký
zombík, jeden z těch nových, je to kamikadze, který když do vás narazí, tak jste automaticky mrtví. Já jsem měl štěstí, že vedle něho byla ta bedna, kterou jsem rozstřelil, ale nebylo to úplně štěstí, bylo to naplánované, tak to jsem už to kolo jednou hrál. Tak na Dead Triggeru 2 se mi líbí, že ty mise mají konečně nějaký smysl. Je tady vlastně příběhová linie, kde my vlastně potkáváme normálně lidi, ti nám zadávají úkoly, my je plníme a ty úkoly mají smysl. Například zde se musíme dostat z tohoto místa, to znamená, že musíme nejprve vzít světlice, potom je rozmístit na přistávací ploše a poté můžeme v klidu odletět. Když ne, tak úplně v klidu, to za chvilku uvidíme. Tak už se blížíme k té přistávací ploše. Vidíme, jak pěkně zombík odletěl. Ta grafika je opravdu nádherná a nejenom těch modelů, ale i celkově toho prostředí. Jsou tady super stíny, když například někde vejdeme do nějaké uzavřené místnosti, kde se svítí, tak to vypadá opravdu pěkně. Tak vidíme, že nám neustále docházejí náboje. V upgradech si určitě můžeme vylepšit vlastně vlastnosti naší zbraně a určitě tam bude i zásobník, jeho kapacita. Tak, zde je takové otevřené prostranství, tady si to doslova koleduje o akci a také tady bude. My si půjdeme přebít naši zbraň. Vidíme, že nám tady z tohoto ukazatele ubývá ta modrá část, která znázorňuje jeho kapacitu. Tak my tady rozmístíme světlice a poté už se budeme bránit vlnám a také tam bude ještě jeden nový zombík. Tak, nyní tady musíme čekat, až přijde pomoc, takže jdeme na to. Máme vydržet minutu a 45 vteřin. Já si myslím, že to zvládneme. Tak, budeme sbírat náboje, abychom se nedostali do nějaké nepříjemné situace. Jinak je dobré rozbíjet ty barely, vidíme, že to má ničivý účinek na zombíky. Tak, je tady nový zombí, je to tuším takový pán, který když se k vám přiblíží, tak vás jakoby něčím nakazí a obývají vám životy, to znamená, že je lepší se od něho držet dále. Tak, tento pán má dost životu. Vidíme opět tu grafiku, opravdu nádherné, jak do něho střílíme a jak on reaguje na ty střely, to vypadá opravdu pěkně. Padají z něho náboje, bylo by vhodné je vzít, jelikož nemáme moc životu, dáme si raději lékárničku, abychom to nepropásli, abychom to kolo nemuseli jet znova, což by nebylo tak záživné. Tak z těchto hlavních jakoby bossů padají vlastně takové předměty, které si potom můžeme, nebo za které si potom můžeme vyrobit nové zbraně. Tak, už si nemůžeme doplnit náboje, ale ze zombíků padají, takže paráda. Nyní nám tady jde opět ten kamikadze, takže ho musíme rozdrtit a nenechat ho se k sobě dostat, protože bychom vybouchli a zemřeli. Tak jako na první pohled ten Dead Trigger je úplně skvělý. Hraje se opravdu dobře, hraje plynulá. Navíc ten ragdoll efekt, kdy ti zombíci opravdu padají k zemi, různě odlétají podle toho, jak je střelíte. To opravdu hře dodává na zábavnosti. A je to o hodně lepší než předchozí díl. Když jsem viděl videa potom z dalších vlastně misí, jsou tam i například takový obrovští bosové a pardon, to vypadá opravdu nádherně, je to samozřejmě i v traileru, takový ten velký boss, ale já jsem k němu nechtěl chodit, abych vám tu hru nekazil, samozřejmě spoilerovat tady určitě nechceme. Tak právě jsme dohráli misi, na první pohled je Dead Trigger určitě skvělý, my si ho ještě ukážeme na telefonu Galaxy S3 a je tady takové nemilé překvapení, že ta hra tady funguje pouze na nízké detaily, pokud ji dáme na vyšší, neskutečně se to seká a je to nehratelné, uvidíme za chviličku. Jinak se musíme obejít bez Tegra efektu, což je pochopitelné, protože Samsung Galaxy S3 nemá Tegru. Tak právě se nacházíme v tom nízkém grafickém nastavení. Hra je jakože plynulá, ale když se tam objeví více nepřátel,
tak dochází k poklesu vlastně frameů za vteřinu, není to moc příjemné. Tak, to by bylo. Nyní se podíváme, když to dáme na vlastně nejvyšší nastavení, na high, aplikujeme a uvidíme, že hra bude téměř nehratelná, což je škoda. Čekal jsem, že ta S3 by to mohla utáhnout, i když nepočítám ty Tegra efekty, které pochybuju, že by se mohly zapnout, když se nejedná o ten Tegra procesor. Tak vidíme, že hra se seká, nedá se to téměř hrát, je to o ničem a na nízké detaily to není špatné. Samozřejmě pokud máte Tegru, máte určitě štěstí, protože ta hra se na ní hraje lépe. To by z tohoto prvního pohledu stačilo, já vám děkuji za pozornost a těším se u dalších. Naviděnou.